Tak, jedem. Dobrý. Ale já nemám. Já nemám. Tak díky. Ne. A vynáším. Já vám. Hala. Spudek. A piky. Ajo. No, tyhle. Už se mi se já dostane. Na, tady. No, je piky. Konec. Já jsem Švorc. Duší? Tak dobře teda. To je Filek. Hele. Mapa. Thank you.
Hello. Kdo? Vizí, hallo. Dale. No. Jo. Andy, hi. Para organizar. Prosím, až to stá. Díky, jo. Zup, zup, zup. Yeah.